Rekonstrukce koryta Hornohuťského potoka, která po problémech s výběrem dodavatelské firmy započala v létě 2022, je nyní těsně před dokončením. Celá rekonstrukce odstartovala vyčištěním mnohaletých nánosů bahna. Původní betonové bloky, které byly ve velmi špatném stavu, byly odstraněny a koryto dostalo nové stěny. Na úseku před můstkem bylo koryto rozšířeno za účelem dosažení vyššího průtoku. Část koryta se však rekonstrukce nedočkala, jelikož vlastníci k opravě nedali souhlas. Koryto na tomto úseku tak zůstane v původním stavu. Celé to koryto, ostatně ono to je vidět trochu za mnou, je vlastně upravené, výjima těch částí, kde k tomu vlastníci nedali souhlas. Taky upravené jak zprava, tak zleva. A celé to je zprůchodněné, vlastně se zvětšil, nebo se, aspoň podle projektové dokumentace, se zvětšil ten průtoční profil někam na 70 litrů vody. Pro obec byl nejnáročnější poslední úsek rekonstrukce, kdy se na jednom místě setkávalo hned několik sítí. Nejvíc starostí a nejvíc těch komplikací bylo právě tady v tomto místě, kde stojíme, kde se tady na asi 5 metrech nachází úplně všechny sítě, na které si vzpomenete. A vlastně kromě plynu všechny vyžadovaly přeložku. Takže se tady překládala elektřina, překládal se tady nebo se upravoval trasa optických kabelů, narazili jsme na trasu kanalizace. Celá rekonstrukce bude finálně dokončena na jaře roku 2024, kdy dojde k opravě poničené komunikace v Kozí uličce. My jsme nakonec s tou dodavatelskou firmou museli uzavřít dohodu o tom, že ač ta stavební část rekonstrukce je hotová, takže tu poničenou komunikaci nám opraví až na jaře. Že jsme nechtěli asfaltovat za těch nízkých teplot, které od začátku prosince panují. Celá investiční akce vyšla téměř na 13 milionů korun a financovaly ji Lesy České republiky. Obec v minulých měsících vstoupila do jednání o opravě zbývající části Hornohuťského potoka.